Divize Touring Autocross, druhá rozjížďka. Startovní číslo 401, slovenský závodník Marko Lopez. Vojel pravé ruce s číslem 404 Honza Brožek. A vlevo 408 Luboš Kužel. V druhé řadě 406 Jirka Bret a 409 Ruska Hilse. Aniž by se některý z vozů pohnul, tak při výkonech těchto strojů, jakmile se začnou motory vytáčet, zvíří se práce, občas to protne ten paprsek, který hlídá právě předčasný stát. Ono totiž v těchto strojích bych se to neptá, takže... Jirka Bret a roztehl se. A Jirka Bret pokouší točit a Luboše Kužela. Come on.
A už máme tady